Krásný den vám všem, vítejte u dalšího dílu podcastu Rose Talks. Dnes tu nemáme síce žiadneho hostia ani hostku, ale za to si zhrnieme, čo všetko sa stalo v prvých 2 epizódach, pretože my sme ich sledovali a musím povedať, že sanka dolu. Neskutečný, já už se těším, až to tady všechno probereme, protože tím, že jsme tady měli i minulé kluky, tak to bylo víc emotivní a vlastně jsme se tak jako vžili do těch jejich situace, vlastně jsou 2, že jo? Takže do obou a hrozně se těšíme, jak to bude jako pokračovat a je to silný, takže jdeme na to. Poďme si zhrnúť, čo sa stalo v prvej epizóde. Ideš. No já nevím. Jaj? Nevesta a predmanželská zmluva. 2 kámošky a 1 bachelor. Záhadná pani Kolombová. Nika nám leze na nervy. Pripomína mi slovenskú halušku. Tak poďme si rovno rozobrať ten úvod. Prišiel mi veľmi taký emotívny a presne ako si hovorila tým, že tu už aj boli vlastne bachelory s nami, tak to bolo naozaj veľmi krásne sledovať jak říkám, áno. Ja som brečela u toho. Inak toto môžem potvrdiť. My sme to pozerali a ja len pozerám na Sabi a Sabi úplne, to je také emotívne. Já se drželi úplně za ruce a říkám, mě to připomíná mýho bachelora a tak celkově jako to natáčení, teď jak tam ukazovali a ja ty... som mala také flashbacky. Jo, úplně. A zároveň ještě, jak jsme poznali právě kluky, tak je to takový strašně emotivní a vím, že jako byli hrozně milí a tak dále, teď jak se tam prezentovali ty jejich příběhy a tak fakt jako extrém. Úvod bol úplne nádherný. Mm-hmm. To akože som naozaj hltala. A i celkově jakoby, i ty příběhy, jak vysvětlovali to, jak to měli sestříhaný. I vlastně Martin, jak tam mluvil o té operaci srdce, ano. Tak u toho jsem ještě více rozbrečela. Já jsem taková trošku přecitlivěla poslední dobou. Svojimi dňami? No. No, takže toto by sme nemuseli ďalej rozoberať. Áno, myslím si, že tady to stačí, jdeme dál. Ideme dál. Ja ešte inak neviem, odkiaľ mala Zorka tie šaty. Neviem, prečo som sa to poznačila, ale boli úplne dokonalé. Jo. Tie čierne, obtiahnuté. Zorka má vždycky nádherný šaty. Ona co si vezme na sebe. Je to hodí. Jo. No. Jakože i v Love Islandu, i tady teď v Bachelor, i u nás v Bacheloru měla fakt jako top outfity. Fakt čo si dá Zorka? Tak, skutečně. Všetko je sedí. No ale potom vlastně přišli na vilu a Zorka je přivítala a teď ale jako padlo docela těžké rozhodnutí, že si museli vybrat kluci takhle, kdo vlastně za těma holkama půjde jako první. Čakala si nejaké, že pôjde Míra alebo Martin? Hele, jakoby... Myslela jsem si, že to takhle bude. A já jsem si to úplně myslela. Přesně jak to tam i řekl brácha, že jakoby Míra je takovej všechno do všeho po hlavě a že Martin je takový ustálenější a rozvážnej. Že presne, ak povedal, že taký rozvážnejší, nechá si to uložiť v hlave, tak ja som presne vedela, že a Míra pôjde do toho, úplne sa mu tak až tie očka úplne rozžiarili, že tak já tam půjdu, víš, tak ja tam pôjdu. Nebudu se s tebou hádat. Keď musím ísť za 20 ženami, prečo nie? Tak jako, víš co, když to chceš i ty, brácha, tak já půjdu. Ne, super to bylo, ale je to taková nevýhoda, si myslím, jakoby vůči tomu Martinovi, protože vlastně oni teď poznají toho Míru a teď tam přijde jakoby brácha, ale zase těžko říct, jestli to je výhoda nebo nevýhoda. Ja si to neviem akože predstaviť vôbec. Takže napríklad u nás hovorili, že je nevýhoda, že som prišla tiež, vieš, do rúže neskôr a nakoniec nakoniec sa tam zaiskrilo aj tak, čiže áno. Že niekedy nevieš, no. No a potom vlastně přicházejí postupně holky. Takže, hele, jako první přišla Nikolu, tady mám vlastně zapsanou. Pozerám si ja svoje poznámky, lebo tam sa toho toľko stalo, že... No jako na to, že to bylo první díl, tak bylo to nabitý, ale Nikča byla jako hodně sympatická, tá tanečnička a vlastne ho vzala i tancovať na tom prvním. Mne sa páči, jak na začiatku bol Míra taký, že nevedel tie kroky a potom mu rozhýbala boky a zrazu sa tam vlnil. Som pozeral, že dobre. Ale byl strašně nervózní. Hej. Šlo to, ale tak jako roztomile nervózní, že prostě on jako, tak a co teď, já mám tancovat, jo, já nevím, jak je chudá, ale roztomile hrozně. No Bolo ale to jako milé. bylo takový čistý, miloučký, fakt jako... A ona na mňa opäť pôsobila jak také to zlatičko. Normálne, že prvá žena, ktorá tam prišla a strašne také dobro z nej išlo. Úplně souhlasím. No a potom tam přišla Sabina.
ale není to druhá Sabina. Sabina? Protože, ona byla jakoby, v tom medailonku mi přišla taková starší a přišla mi trošku, že se jakoby nehodí úplně jsem chtěla říct Rastovi. Okay. Ne, chtěla jsem říct samozřejmě k Mírovi. Jasné. Spatla jsem se trošku. No, ale... Ty čo si chcela ísť do našej rúže, alebo čo sa mi teraz snažíš naznačiť? Já jsem jako dělala potom reakce na Rastia a tak jako... Asi by som si... Hele, tohle bych nechala. Asi by som si ich mala znova pozrieť. Ja som si ich nepozerala inak tvoje reakcie. To teraz... Tak to ani nepozeraj. Diváci, ak nebude ďalšia epizóda, je to preto, lebo som sa prestala kamarátiť so Sabinou. Protože já tam... No, Karolína, to je ledová královna, no tak... Aha, a máme to tu. Já s tebe cítila srdíčko veliký, takže... Jsem tě pomluvila, ale bylo to jenom málo, neboj. Ale dobre, to patrí k tomu, povedám. No, ale... No. Počkej, promiň, že to skáču. No tak Sabčák, jakoby na tom úvodním, tak tam mi přišla taková, že starší pro něj, ale pak, když se sešli, nebo jak to na tebe působilo, když se sešli, tak mi jako přišlo, že ona se mu líbí. A že byla taková vyklidněnější než na tom medailonku a jakoby ani nepůsobila tak staře, když to takhle řeknu, než v tom medailonku. Mne prišla taká, že ona síce robí ten motocross alebo niečo také, ale prišla mi, že chýba mi pri nej taký nejaký oheň v zmysle niečoho, čo Míra hľadá. Že ja by som skôr povedala, že keby tam je možno Martin, tak by mi sedela viacej k nemu. Ale ako keby mne sa k nemu, k Mírovi až tak nehodí. A možno sa môj názor zmení, neviem. Uvidíme. Zatiaľ mne tam akože pri nich, neviem, nejako niečo nesedí. Já jsem to tam jako cítila pak takovou tu energiu, docela energiu. Hovorím po slovensky. Ale že si myslím právě, že jsem jakoby Mírovi líbila, aniž bych to jakoby čekala předtím, než tam přišla, jestli mi rozumíš. No, uvidíme. No a třetí tam je Valerie. Tak co na ní říkáš? Tá zase má naopak veľa ohňa. Veľa ohňa, ale tak zase Míra ho hľadá, tak len ťažko povedať, či to není už až príliš. A on to tam vlastně i zmínil něco, jako že ten její oheň by fakt asi nešel ani uhasit, nebo něco takového říkal. Ano. Tak to bylo vtipný. A ale to je možno len taký ten prvý dojem, že potom už neskôr sa mi zdalo, že keď aj rozprávala, tak bola taká trošku umiernená. Že na začiatku tam došla ako taká strela úplná, taký oheň, že si hovorím, že fú, že tá bude moc, ale potom, jak boli na randičku, tak sa mi zdalo, že bola taká menej. Hlavně bych tady jako chtěla i zmínit, že ta nervozita dělá všechno, nebo hodně. Prostě víš, jakoby, že já třeba mluvím, když jsem jako v reálném životě, když jsem nervózní, tak mluvím hrozně moc, ale zase ty kamery na mě působily opačně, že vlastně jsem nemluvila skoro vůbec a koktala jsem a mluvila jsem nesmysly. Takže vlastně je strašně těžký jakoby poznat z prvního dílu, jak se ty holky pak budou jakoby chovat a tak, protože ta nervozita dělá fakt hodně, no. Potom vlastně tam ty holky nebyly úplně odprezentovaný, že tam vlastně tak jako rychle prošly některý, ale zahlídla jsem tam Natálku Imanovou, doufám, že říkám její příjmení dobře, ta by mě zabila, kdyby ne. A tu vlastně znám z Miss a super holčina, takže jsem zvědavá na její cestu. To bola veľmi krásna, tie šaty sa mi páčili. Ale ešte tam není úplne akoby vidieť, takže to si... Ale mala ide na také veľké šaty, to som si hneď všimla. To boli nádherné. Čo sa týka oblečenia, úplne super. Ale ešte tam potom prišla nevesta. Jo. Hele, za mě to bylo asi too much. Hej? Jo, jakoby vtipná chvilkama, ale já bych třeba nepřišla takhle. Jako já si myslím, že se ten chlap jakoby tak trošku zalekne, když tam přijdeš jako nevěsta a teď před manželskou smlouvu a neviem, no. Ale zase tomu sa možno potešil, lebo možno je to predmanželská zmluva, že vieš, každý si nechá 50/50, nevieme, čo v nej bolo, takže... No, je to možný, no. Možno to na Míru zapôsobilo, ale mne sa zase páčila v tom, že v tej uputávke hneď povedala, že vie, za čím si ide, že vie, čo chce a nech sa stráca čas. Takže toto sa mi na ne ľúbilo, že tak pravdepodobne by sa asi nevzali hneď, ale že tam prišla s takým svojím akože nejakým cieľom a názorom. Jako uvidíme, jak se to bude dál vyvíjet. Pak jakoby v tom dalším díle, jak potom vlastně už se jakoby vyklidnila, převlíkla se a tak na mě nepůsobila až jakoby moc, že by tlačila na pilu a tak, jako nebrala se ho, myslím že ani stranou. Nebyla taká sympatická. Ne jako Nika třeba, která prostě tu máme ďalšiu na zoznam. Ta vlastně, když přišla, tak si ho označkovala. Áno.
Tá si ho rovno označkovala a buďme radi, že iba na krk. Lebo napríklad v našej rúži si ho tam, zdá sa mi, že Noemi označkovala rovno na pery. Ja som tam síce nebola vtedy, ale zase ja keď som prišla, tak sa práve vlastne doboskával s Aničkou. Ale já nechápu, kde berou ty holky takovou jako kuráž, víš. No. Tady jako při tom příchodu. Já nevím doteď, co já jsem tam jako mluvila. Já jsem byla v takovém šoku. A ja som bola v strese, keď sme tam ani prišli. by mi nenapadlo jako v ten moment hledat pusu jeho. Alebo ja keby som ja hľadala, tak podľa mňa mu trafím na čelo, vieš? Pri mojom šťastí. Úplně jak já. A iba by boli ako... Já jsem si připravila, víš, jako příchod, že tak a teď z tebe udělám, víš, něco, jako že si tě vezmu, čapnu, dám si ti jako pusu něco. Ty, já bych tam přišla a zapomněla bych vlastně, co jsem chtěla udělat z té nervozity. Takže vlastně, no tak nějak to vypadalo, já jsem měla připravenou větu, co já mu řeknu. Úplně mimo, doteď nevím, co jsem tam řekla. Takže jakoby fakt klobouk dolů před těma holkama, že udělala něco jako takového. Odvaha 11, 10. A oni mají fakt jako všechny takový sebevědomí. Mně přišlo, že já jsem neměla takový sebevědomí, já jsem byla jak malá holčička, prostě tak, jestli chceš, tak si můžeme dát pusu na tvář. Ty jsi zlatíčko. No, ale bylo hezký, jak se k tomu on zachoval. Že ona jako by ho označkovala, mě moc neseděla už při tom příchodu, na mě působila taková jako taky moc, ale on se mi líbil vlastně, jak to vzal, že no, tak ty si mě označkovala, tak teď označkuju já tebe. A vlastně jak jako by vzala... Takže to... bolo vidno, že tam boli vzájomné sympatie, že to neboli iba z jednej strany, to určite. Aj keď mne trošku pripomína, ak niekto sledoval prvú slovenskú rúžu Mirku, presne říkala, no. Podobne aj vlasy, aj vystupovanie, veľmi ju pripomína. Neviem, ako vy. Jo, jakoby něco tam mají do sebe, ale jakože nevidím tam úplně jakoby 100% podobu, no. Ale uvidíme v dalších dílech. Potom samozřejmě Šárka, tak tu známe osobně obě dvě a to je redaktorka a vlastně přišla tam jako paní Kolumbová. Šárka vyzerala staro, pokiaľ si ale nedala dole svoju paruku. Paruku? No, paruchňu. Paruchňu? Ne, paruku, áno. Áno, lebo potom vlastne neskôr na tom ceremoniáli, ak si dala dole tie čierne vlasy, okuliare a tak úplne tie vlasy, to bolo že wow efekt podľa mňa. Jo, úplně, souhlasím. No a jak jsem říkala, tak my ji vlastně známe a já jsem na ní jako zvědavá, jak to celý tam bude zvládat a probíhat to. Ale vlastně ten příchod mi tak jako připomněl Mary u nás v Růži. A ona to tam vlastně i zmiňovala, že ona přišla jako tajemná a Mary tam taky vlastně přišla jako, že nemluví. A já tyhle ty jakoby příchody úplně jako nefandím jim asi úplně, jako ty ale... tým tajnostiam celkovo nefandíš. No, jako není to nic úplně pro mě, ale chápu, že toho chlapa může jako zaujmout a že si řekne, tak teď mě zajímá ještě víc a potřebuji vědět o ní něco víc, tak si ji vezme hned stranu a vlastně využiju té situace. Což jakoby, ano, v téhle reality show musíš všetko využívať, všetky zbraně. No. Ale nejsem to já, no, asi. Tak nějak bych to řekla. No, ja ani nehovorím. No, poďme ďalej. Potom prišla Terka, ktorej skoro prsník vyskočila, ak to tak mám povedať, lebo... Jako ta se toho nebála, holka. A ona je nějaká asistentka ředitele, vím. A že hodně flirtovala, ne? Ako v Dubaji? Ale nesrandujem. Proste. Ale mne to prišlo strašne vtipné, jak sa tam postavila a proste to tam začalo vypadať. To bolo akože, úplne to pobavilo. No, ale jako tak sebevědomá, já, jak říkám, já prostě nevím, kde ty holky berou takový jako sebevědomí, jako přesně ta Nika třeba, která fakt, ta si jako za mě až moc věří. A jakože já bych to já i kdybych si jakoby myslela, že já jsem ta vítězka, nebo cítila jsem to tam víc než některá, tak tam rozhodně nebudu pořád říkat, já vím, že to tam cítí ke mně nejvíc a vy nejste konkurence. Víš něco na tenhle styl? Ja viem, prostě. poznám to z vlastnej skúsenosti, takže... No a poslední, ne? Myslím, že to byla poslední. Ne, ještě ne. Ta Kristýna, jak přišla s tou chili papričkou. Jo, áno. Chudák, jo, bylo tak líto. Mne to prišlo, keby ho chcela potrestať za niečo. Možno sa poznajú. Že ho chcela, vieš, vytrestať za niečo. No. Už jsme na to už nakápli. Ne, já si myslím, že ona to tam nějak zmiňovala, že on jí, jakoby, aby ochutnal sebe, nebo jak ona to tam jakoby podala. Vlastne, že ona jakoby, áno, čili paprička, že to všetko vlastne doznie, alebo príde až neskôr. Ale on chudák úplně ubrečený, já ho tak litovala. Mám úplně slzy ve očí, no tak však jste to asi viděli, ale
Jako, a tam něco tam řekl, něco ve stylu, myslím, že s tebou budu usínat, nebo... To jsem umírala. Tam mi ho bylo fakt strašně líto. No a pak přichází Sarah. No tá Co si o ní myslíš? Sara, keď vystúpila z auta, ja som bola úplne, že wow. Normálne, že... A tohle je za mě jakoby zdravý sebevědomí. Ano. Že Taký jakoby, wow efekt spravila. Jo, že jak vyšla, jak si šla prostě, tak si věřila, ale tak jakoby nebylo to moc. Jo, že si dali ten panák, skvělá energie z ní šla sympatická. A myslím si, že se jí jako, ona se mu líbila, smáli si spolu. Ja keď som ju zbadala, tak si hovorím úplne, že wow. Že tá by ma akože odrovnala a to som žena. Ale krásne, akože to bolo fakt nádherné. A jeho trošku opila. No, tak se to dělá. No, však to s kamarádkou vymysleli. Počkej, kdo přišel? Ano, Mary. To je vlastně kamarádka a ona je vlastně influencerka, takže já ji myslím, že znám z TikToku nebo od někoho. Ty neznáš? Možno nějaký TikTok jsem viděla, ale... No. A ta jako mi taky přišla sympatická, ale na mě byla až jakoby moc pro něj. Taká velmi energická, temperamentná. A nevím zase, jestli to nebylo jako ta nervozita trošku, že jakoby ty kamery fakt dělají hodně, takže je těžko říct. Ale mně se spíš, že on tam bude robiť takú dobrú atmosféru, že tam bude sranda, že on je presne taký ten typ, nechcem povedať komičky, ale že zabavíš sa s ňou. A tým, že tam má aj kamarátku, tak má podľa mňa výhodu v tom, že ako keby máš tam nejakú podporu, vieš, že keď si my predstavíme, že sme išli vlastne samé, a teraz si zobereš, že oni idú ako dve kamarátky, tak možno neskôr to bude problém, no, to bude ešte zaujímavá dynamika. To jsem právě chtěla říct, že si myslím, že to bude dost velký problém, co se týče jakoby toho kamarádství, protože jako vím, co to udělalo s námi jako s holkama, který jsme se neznali a vím, že je to takový jako těžší pak po té reality show, jestli se fakt obě dvě zamilujou do toho člověka a teď on si vybere buď třeba jedno, nebo i kdyby si nevybral žádnou, ale jedna by postoupila dál, tak to strašně naruší ten vztah za mě. Ale zase keby sme sa prihlásili tento rok, tak sú dvaja. Môžeme si rozdeliť. To je pravda. Radujeme, hej? Nikam už nejdeme teda aspoň. No, to asi ne. No. Ty bys nikam mohla ísť. To necháme na příště. Hej, dobré. To probereme příště. To vidíte v ďalšej epizóde, dobré? No ale vlastně Sarah a Mary přišli do vily a udělali takovou tu menší hádku, že vlastně oni se jako bavili a tohle co udělali, jakoby takhle. Chápu, že chtěli udělat nějaký drama, ale přišlo mi to asi jakoby zbytečný, protože to úplně jakoby nic tak velkého neudělalo. Podľa mňa chceli takže upútať pozornosť na seba, za mňa, čo splnilo svoj účel, povedzme si, ale neviem, no bolo to také, že asi chceli podľa mňa tie ženy rozhodiť, čo sa im ale aj podarilo. To je pravda, no. Ale vlastně Sapča to zbytečně za mě jakoby, jak to říct, jako zbytečně jí to rozhodilo, protože zase tak nic jako velkýho a hlavne sa to netýkalo jej. Že ja by som pochopila, keby možno na ňu niekto zautočí alebo bezdôvodne ju urazí, tak chápem, ale toto s tým proste musíš počítať. Ideš do reality show, kde sa všetci hádajú, tak buď to zvládaš, alebo to nezvládaš. A ona nějak se zalekla, jako, že je v nějakém bizáru, nebo tak, ale přece jakoby ta reality show je bizár sám o sebe vlastně. Když to tak vezmeš a víš, že tam jsou prostě hádky, které musíš každodenně řešit a tyhle ty věci, ale prostě to je reality show, tak jako jestli nejsi na to jako ready, tak tam nemůžeš jakoby co dělat, když to tak. No veď uvidíme, možno tam dlhšie nevydrží, uvidíme. No a přicházíme na cocktail party a tam přichází vlastně Zorka s Mírou, takže představují vlastně Míru a tam se mi strašně líbilo, jak on tam řekl, že ať jsou sami sebou, že vlastně nehledá dokonalost, ale opravdovost. To bolo krásne. To zase rozbrčila. To bolo fakt to pekné. bolo fakt jako... A hlavne sa mi aj páči, že my, keď sme ich tu mali, tak ja môžem povedať, že bachelory aj v súkromí boli takí, že nemám z nich pocit, že majú nejakú formu, že sa potrebujú na niečo hrať. Tak. Aj tým, že má tú dcerku napríklad, že nie je to teraz nejaký, povedzme, že nechcem povedať, že dokonalý, alebo že by to bola nejaká vada, ale skôr to myslím, že tak ľudsko na mňa pôsobia. Jo, že má už aj proste dieťa, je už aj taký... Na nic si nehrá. Áno, že sa na nič nehrá, proste vie, čo v živote chce a taký ustálený proste fakt, že... A vlastně i celkově se mi líbily i ty jejich myšlenky, když tady seděli, že vlastně říkali, že tam chtějí hlavně z toho důvodu, aby ukázali mladým klukům, jak se chovat prostě k holkám a neberou to jako na lehkou váhu, že vlastně oni vědí, jak se chovají,
jak by se měli chovat vůči holkám. Podle mě to dělají, i to, co jsme vlastně navnímali, že tady jsme s nimi chviličku byli a už i tak byli prostě strašně milí, sympatičtí, takže jak říkám, fakt klobouk. A že oni tak zodpovedne k tomu pristupovali, že nám spomínali, že si vlastne aj napozerali ten koncept vlastne toho a že oni si normálne zapisovali, že čo sa vlastne ako bude diať, aby neboli prekvapení. A to je taková ta zodpovědnost i v tom životě, že prostě když někam jdete, tak se na to jakoby připravíte a nenechává to jako na lehkou váhu, no tak nějak se stane, jako, jak někdy, jak já, no, ale chápeš, co chci říct. Ale podľa mňa to je tým, že majú taký ten business mindset. Je to pravda, no. Tým, že majú pod sebou aj že 100 zamestnancov a tak, že sú ako keby vedení k tej nejakej ordinarite, zodpovednosti a takým veciam. Souhlasím, no. No ale vlastně na té cocktail party potom samozřejmě využila situaci Šárka, protože samozřejmě to je přesně o čem jsem mluvila, že když jsi tajemnej, tak máš takovou tu větší šanci si ho chytit na té první cocktail party, takže vlastně šli spolu. Tak to teraz hovoríš tip pre ďalšie účastníčky. Ano, to je takový možná tip pro vás. Když máte na to koule, tak let's go. Ak chceš byť tajomná, vieš ako na to. A vlastně tam se mu začala jako pomalu odhalovat, tak to by přišlo takový, že do toho přišla ta Sarah a ona se tam prostě odhalovala před tou Sarah. A ten jej pohľad sa mi páčil, že ona sa chcela zrovna rozopnúť a teraz došla tá Sarah a ona opäť, že... A opäť zostali na seba pozerať, že... O čo sa ti jedná? O čo sa tebe jedná? Jo, to bylo takový jako trapný trošku vůči té Šárce, no. Ale jakože se schápu Sarah, že to chtěla... Sare to nevadilo. Však ona povedala, že si pozrie tiež. Takže... Já nevím, nakoniec to bola taká vtipná, bizarná situácia. To bylo takový zvláštní. No, ale tady mi vlastně jsem si i zapsala, že mi trošičku přišlo, že Sarah tlačí malinko na pilu, že zbytečně. Za mě ona nepotřebovala jakoby až moc tlačit, že jakoby mohla podľa mňa ona je tak pekná, sympatická, že ja na jej mieste by som sa práve akože s kľudom niekde trošku tak dala, nechcem povedať do uzadia, ale určite by som nevyvolávala ja ten nejaký kontakt s ním. Že podľa mňa on by si ju zobral tak či tak. A myslím si, že jakoby i těm chlapům trošku víc imponuje, když jsi prostě, ne jako, že samozřejmě, když tam sedíš celou dobu a jako tou soutěží tak jako proplouvá, že nikdy neuděláš ten krok, musíš udělat jednou aspoň ten krok vůči jako němu za mě, ale když prostě hned jako možno. Takhle přesně. No, neskôr. Já na tom Rodosu, to říct, tak jsme seděli a tam mrzla mě a ty holky prostě stávaly, šly si pro Honzu a já si říkám, tyjo, co já bych teď zvedala se a prostě šla v té zimě pro Honzu. Víš, jako, myslím si, že prostě ten čas tam jako přijde ano, a když ne, přijde. a když jakoby ne, tak tam jsi neměla jakoby bejt, no. No, presne. Tak. Ale tak preto tam prišla ešte na koniec aj kúzelníčka Adéla. To bylo nádherný to představení. Ale... Takže vystúpenie, normálne. Nevím úplně, jestli to bude typ jako jeho. Je to síce kúzelnička, ale neviem, či vie natoľko kúzliť, aby aj Mírovi ukúzlila. Takže... to mělo. To je úplne hlboká myšlienka. Ako je už nejaká tá večerná hodina, takže... A to vlastně bylo mi líto trošku té Valerii, protože ona se ho vzala a najednou začalo tohleto představení. Áno. A pak ona se ho vzala vlastně ta Adele jakoby stranou, takže ta Valerie neměla úplně čas. Taký priestor. No a vlastně potom došlo na Rúži první. A pre niekoho aj neprvní. I neprvní. Nechcem to tak povedať, ale niekto mal veľmi rýchly výlet. A bola to je strašný, no. Andrea a Aňa. Ale první Rúži jsme neřekli, dal vlastně na cocktail party Kristy, což vlastně já jsem jakoby netypovala Kristy. Ani ja vôbec. A vlastně ani si ji nepamatuju možná při tom příchodu. To bola taká s ryšavými vlasmi. Nie? Áno. Nevím. Pardon. Bude tu fotka niekde. Ale dostala první Rúže a měla z toho jako radost a trošku Nika byla taková jako zklamaná v ten moment. To taký side-eye jej dala úplne, že... No a ako tak nemôžeš čakať, že dostaneš, podľa mňa pravdepodobnosť, že dostaneš prvú rúžu je nízka, veď keď je vás tam 20, tak... Přesně. A z druhej strany je to až také podstatné. Není. Už z tej skúsenosti predchádzajúcich časti vieme, že nie je. Takže... Jo, je to tak, no. Áno. Ano, a potom teda byl ceremoniál a tam teda nedostali růže, jak se zmiňovala Aňa a Andrea.
Takže... Ja sa musím ospravedlniť, ale ona mi tak pripomína našu slovenskú halušku, že ja som normálne čakala, kedy proste vytiahne niečo a začne tam variť a nedošlo k tomu, takže... Sakra, mala si na brinzový halušky. Inak? Ty si mala dneska. No, Nie, včera. Včera. Čo by si dala Inak Sabina je tak veľmi, ako som to povedala, že ty tak dodržiavaš ten svoj jedálniček krabičkovej stravy, že ja som k nej prišla včera večer domov, otvorila som ladničku a mala tam, že balenie šunky. Doslova. Takže... Ježiš, super, nemôžeme porozprávať o tomhletom. Ale chcela sa podeliť aj so svojou krabičkou, takže to sa cení. Má srdce, má srdce. Lenže mám krabičky a dneska som sa dala zase v restauraci nějaký jídlo, takže hezky dodržuju. No nic. Takže já si myslím, že k prvnímu dílu jsme řekli všechno potřebný a těším se, až budeme mluvit i o druhém dílu. Mm-hmm. A myslím si, že tenhle rok bude dost zajímavý. A myslím si, že tohle je jakoby světový unikát, co se týče 2 bachelorů a ještě dvojčat. To určitě. Takže já se na to extrémně těším. Po tom prvním díle jsem úplně, jak říkám, dojatá a jsem strašně zvědavá, koho si oba dva vyberou. Na to som aj ja veľmi zvedavá. Takže ak sa vám tento podcast páči, tak budeme radi, ak nám dáte dole subscribe a ideme si prebrať ešte druhý diel. Sare sa nezastaví pusa. Sapča to hraje na diplomatku. Dokonalé rande vrtuľníkom. První doteky. Šárka nevie, či drbna. První hra ukáže. A teraz už prechádzame na raňajky a ráno, prvé vlastne ráno dievčat na vile. Jako ta vila, musím říct, že byla jako wow. Já si myslím, že jako srovnání naší vily a jejich vily, tak se to posunulo. A ja si myslím, že aj srovnání ich destinácie a naše destinácie, nie že by teda na Sri Lanke bolo nejako zlé, ale ja si myslím, že to Tenerife je úplne ideálne. Lebo vám v Grécku za strašne fúkalo. Ja si pamätám, že zimu. Hej, ja som to sledovala a vy všetky vlasy proste takto úplne. To bylo šílený. Ty ceremoniály večer, my jsme tam úplně mrzli. My jsme byli zase so samým hmyzom. Tam... Ale zase si nevím představit třeba tu Sri Lanku, protože já mám radši jakoby takhle, když bych jako randila a teď bych měla pocit, že mi je tak strašný vedro, že se mi roztejká make-up, spocená jsem, tak nemáš ani chuť se jako s tím člověkom obejmout, chápeš, nebo pusu si dát, víš, jakože třeba... No skôr to, že ty si podľa mňa, keď si taký, že nervózny a presne, jak ty hovoríš, tak tebe je teplo už samo o sebe. No a my keď sme mali, že 45 stupňov na slnku a ešte si bola taká, že fú, tak normálne my sme boli však stále spotené, veď to bolo hrozné na tých záberoch. No, takže... No, zase my v tom Řecku jsme to měli tak jako... Jo, ty večery byly fakt šílený, ten vítr taky, ale ty randička byly právě v pohodě s tím, že jsme neměli až takovou zimu, takže v tom, teda zimu, teplo, v tom ztrácím. Takže to Tenerife je super zvolili za mňa. Souhlasím. Taká ideálna destinácia, že ani nie je také teplo. I ty randička si myslím, že budou jako topový. Vlastně je to podobně jako Kanáry, Love Island a tak dále. A hneď sme tu mali na prvom brutálne vrtuľníkom. Kanáry. To jsem to zase řekla. Kanáry. No, Kanárský ostrovy, tak tam patří i Tenerife a Gran Canaria, jsem chtěla říct. Ano. Tak jakože Gran Canaria se natáčela předtím Love Island, teď Tenerife, ale že ty, to říct, prostě ty ranička vypadají strašně jako hezky tam, takže tak. To áno. A nemajú tam šváby. Ako sú na Sri Lanke. Také malé prezradenie, čo sme my mali na izbe, aké zvieratka. Tak to by naštěstí ne? To bolo hrozné. Tak jo. To tak to nezávidím. Ďakujem. To si milá. Ešte môžeme ísť ďalej. Môžeme ísť ďalej. No, vlastne prichádza Zorka se zlatou obálkou. Mne si tak páči, ako si to tí baby to ráno tak užívali. Vieš, že oni hovorili, že že super, že vieš, sa opalovali, mali pekné raňajky a potom príde Zorka, vieš, a tam to sú presne tie momenty, že keď si v tej reality show vieš, že keď oni prichádzajú, tak prichádza niečo zlé. Nebo dobré. Tentokrát to bylo dobrý, protože přišla se zlatou obálkou a rozhodli, nebo vlastně vždycky, když přišla zlatá obálka a Zorka, tak my jsme vždycky byli tak jako radostní a vždycky jsme tak jako tušili, nebo chtěli jsme jít na to randičko zrovna my a teď vlastně úplně jsem se vžila do těch jejich jako situací, víš, že jakoby ona tam položila tu obálku, teď jsem si představila, kdo vezme tu obálku, kdo to přečte a teď... Ja som si zase predstavila Krištofa, nie že by sa Zorka podobala na Krištofa, ale úplne som si pamätám presne aj ja tie momenty, ako on vstúpil
Ale väčšinou tam bolo niečo zlé. Proste Krištof bol posol zlých správ väčšinou. No Zorka niekdy taky. Pre väčšinu dievčat to nikdy neznamenalo nič dobré, ale tak zase, no, aspoň sme tu mali hneď prvé randíčko. No a na randíčko jdou rovnou 4 holky a to je Sarah, Nika, Nicole a Valerie. Valerie. A čo si myslíš o vlastne, prečo sa vlastne rozhodol pre tieto 4? Hele, já jakoby z těch jako příchodů úplně jsem nerozeznala, kdo ho zaujal jako první nebo na první dobrou a vlastně z těch pokeců taky jakoby necítila. Nebo jako počkej, to by mě zajímalo, jestli ty si jakoby cítila zase jsem chtěla říct Rastio. Som Karolína. Ale pak jsem chtěla říct Rastio a pak z Radka. Ne, jaký máš pocit jako z Míry, jestli si třeba u něho cítila, jestli ja si myslím, z toho, čo sme ho aj my tak navnímali, keď tu bol, že Mírovi sa páčila podľa mňa Sarah extrémne výzorovo, lebo príde mi, že je to taký jeho typ, aj neviem, akože aj mne sa najviac páčila, tak keď to mám tak povedať, čo sa týka nejakého toho vizuálu, aj vystúpenia a tak. Nika se mi začala líbit až potom, co jsem to od ní slyšela několikrát, tak znamená jsem řekla, jo, holka, ty jsi taky moje favoritka, díky tobě. Podľa mňa Nika sa mu páčila kvôli tomu, že zase bola taká priebojná, že mu dala hneď tú pusu a podľa mňa toho oslovilo. Takže ja si myslím, že Sara a Nika ho oslovili, takže tie som čakala, že tam budú. Ale zase nečakala som... A zase Niko, to je ta sympatická, jak jsme o ní mluvili vlastně v prvním díle. Áno, ale že nenapadlo by ma to, že keby sa nás pýtaš, že s kým pôjde na prvé rande, tak typnem, že Sara a Nika. Ale páčilo sa mi akože toto zostavenie štvorice, lebo presne Nicole bola takéto slniečko, také v úzadí, že si myslím, že presne zaslúžila si nejaký priestor. A Valerie taky vlastne. A Valerie taky. Lebo tá vlastne chuďa nedostala priestor, keďže... Kto je to naposledy prekazila? Áno. Kúzelnica jej prekazila rande. A šli na golf rande, což jako... Ale kluci hrajou golf, že jo? Zmiňovali nám to tady minule. Asi áno. Hej. No, tak to bylo zajímavý randíčko a vlastně nejvíc ho za mě zaujala asi ta Nika, tím, že se jako jí vzal jako první. To áno. Ale zároveň mě to jako překvapilo, protože já prostě tu Niku nevnímám jako největší favoritku. No to ani ja, ale zároveň podľa mňa zobrala kvôli tomu, lebo tým, že má vzťah športu a možno si chcel fakt zahrať golf, tak vedel, že to podľa mňa Nika dobre zvládne. Takže... Ale na mě prostě působí jako až moc, že se až moc věří přehnaně, víš, jako že jako, když ona to tak až povedala, moc opakuješ, no, že tomu začínám věřit i já sama. Že to už aj tie baby boli také, že no, aká bola Nika? Najlepšia? Ne. Lebo proste... Úplně. Ale zase zároveň mali celkom taký, neviem, prišlo mi, že si tak rozumejú. Aj sa mu tak viacej otvorila, takže to sa mi tak páčilo na nej, že mu povedala možno aj niečo viacej o sebe, o tom súkromí, že to sa mi akože páčilo. Souhlasím, že jakoby že na něho jako působí určitě líp než na ostatní holky. Ano. Víš, že jakoby on nevidí to, co jakoby se děje na té vile. Hej. A že je to škoda, jako že jestli ona to tam cítí, tak jako dobrý, ale nemusíš to opakovat tak jako keby ubrala, tak super. Jo, úplne. přesně. Môžeme ísť naspäť na vilu. Takže hra na první pohled, to jsme hráli i my. A to znamená, že vlastně Zorka řekne nějaký tvrzení a holky píšou, na koho to nejvíc sedí. A vlastně většinou to funguje tak, že si myslím, že ty holky jakoby se nechtějí pohádat takhle hned na poprví, takže využijou toho, že nebo píšou tu holčinu, která zrovna tam není na té vile. Ale zároveň si myslím, že to jakoby cítili, že zrovna ta Nika tak jako působí i na ty holky na té vile, nebo jaký máš ty z toho jako... Tak pocit? Oni ju tam označovali, že Nika je proste taká hráčka, že je manipulatívna a zároveň si akože aj vymenili nejaké názory o tom, že nejaké baby v podstate už akýby ohovárala a bol to len prvý deň. Len neviem, či to povedali kvôli tomu, lebo už všetky označili Niku, alebo či to povedali kvôli tomu, že si to fakt myslia. Přesně, nad tím jsem taky jako přemýšlela, jestli nevyužili toho, že fakt ji všichni označovali, tak nechtěli vybočovat a tak jako se svezli, anebo jestli to tak jako fakt vnímali. Lebo je to také jednoduchšie. No, pojďme si nalít čistého vína, že je. No. Ale zase na druhou stranu
tá Sapča tam hrala už takú diplomatku, že... Jo, to mi přišlo zbytečné. Že ja ako diplomatka môžem povedať, že už to bolo fakt, že too much. Jo. Lebo... Jako i co se týče té Zorky, jak ona vlastně řekla, že má 3 vteřiny na to, aby někoho napsala, tak je to prostě součást té hry. Tak to musíš respektovat. A ona jakoby věděla, do čeho jde. Jako ta reality show je reálně o tomhle, o tady těch hrách, o tom, že bojuješ o jednoho chlapa. A musíš sa vždy nejako rozhodnúť, alebo keď sa aj nejako rozhodneš, tak musíš to vedieť obhájiť a nie, že povieš, že OK, nehráš sa. No. Však hraj, ale obhaj si to nejako. Přesně, že jakoby změň někoho, ale tak každá, jakoby reálně, když se znáte jeden den, nebo jste na té vile jednu noc, tak asi těžko můžete někoho soudit takhle z první dobrý, ale musíte tam někoho označit, protože to je pointa té hry a říct přesně, tak označila jsem tady tuhle holku, protože na mě takhle působí, ale ráda ji poznám a potvrdím si, že jakoby to tak není. Takže skoro sa Zorka dostala ešte do konfliktu. To mi bylo líto trošku. No a teď bych se vrátila zpátky na randíčko. Nebo? Já už si mluvím o těch randíčkách. Mě to baví víc než nějaký konflikty. Ale tá hra bola fajn, ja by som ešte v hre pokračovala. Tak jo, no tak povídej, co tam máš ešte? Mne sa strašne páčilo, jak sa proste Šárka označila samu seba, že je proste drbná. Mne to prišlo úplne... Šárina, Mne to prišlo strašne také vtipné. No jo, tak ona je přesně, ale přesně, ona je jako redaktorka a jako, nebo já nevím, nebo co ona dělala, bulvární redaktor? Áno, bulvární, áno. Tak to přímo na ní sedí, že je to a potom si povedala, že ale nie som až taká drbná, lebo som vám nepovedala, že Míra má dieťa. A teraz tá nejaká sa ozvala. Mne si to řekla. Že mne si to povedala a ona, že... Co? Tak som taková drbná, že si to ani nepamatuju. To bolo akože fakt vtipné. To bolo super. Táto časť bola super. To bolo super. Ale jako já Šárku, my známe... Ježiš. Tako prepáč, hej, prepáč. Chceš viac osobného priestoru, kľudne ti ho dám. Že sa trošku posunul, víš co? Ale potřebuji mít svůj prostor. Ne, my Šárku známe vlastně osobně. A jako já jí mám ráda, ona je taková střela prostě. No. Ale ešte, čo som si všimla pri tých hrách, tak mne sa zdá, že ja neviem, či vy Češi ako šetríte na alkohole? Ale čo? Nebo vy Slováci nešetříte možná. No, tak u nás sa viacej pilo. No, my to víme. My jsme to viděli. Ale já jsem přišla až v 5. časti, kdy už se toľko nepilo. Já odkedy jsem přišla, a tak ty se nebyla s tou, jak se jmenovala jak tam přišla na tu návštěvu? Doli. Tak to jste se tam hodně opili. No, to jo. Ale právě, že to reálně, keď prišla Doli, tak to bylo prvýkrát, kedy som sa ja opila. Ja som to vtedy vôbec nepila, ani keď nám dávali šampanské, ale dávali to už aj kvôli tomu menej, lebo na začiatku sme videli, čo to robilo, takže no prostě. No jako my jsme samozřejmě taky si dávali prosečka a tak, ale jako měli jsme to omezený, nemohli jsme se přesně jako, proto jsme možná byli klidnější než vy. Nám to tam tieklo po takže... A pak vy ste byli, že ste řádili. Ja som presne tak pozerala, že hra zaujímavé, ale keby tam dali, že fľašu vína, tak, alebo u nás, keď to bolo, že sa hralo o fľašu vína, tak to boli já iné přemýšlím, jestli jako by jsem tam někdy byla jako opila, nebo jako, že jsem možná jeden večer, ale to je takový to... ale raz za mesiac ale to je přesně to, že jste, jako promiň, že ti do toho skáču, ale že jste jako třeba ve stresu a Presne. málo se tam jí, málo se tam spí, jste furt ve stresu nějakým, tak to pak zdáte jednu skleničku a už... Ale mne to prišlo zase také funny, že my keď sme mali tu Doli, tak to bol taký, že babský večer, keď ja som sa reálne že zabavila. My sme tam hrali tú fackovaciu hru a mne to prišlo reálne že vtipné, že fakt ja som sa tak zabavila a tak som sa nasmiela, jak pomaly za celý ten mesiac s babami. Že Doli to tam vtedy tak rozprúdila, že to bolo úplne super, no. Tak to je super. Ten alkohol smeluje, veď. Niekedy treba, no. Jdeme zpátky na randíčka. No dobré, tak už jo, môžeme. tak jo. No protože tam byly první doteky. A... Počkej, ty už si v jakej časti? No, ty už jak se rozeběhli k těm vozíkům. A kdo se dotýkal? No Sara, Míra se šahal na nohu, Sara. Vlastně, ano. Tak jsem si říkala, ale Míro, zpomal, jo, zpomal. Ruky pryč. Ne, jakože... Bylo to milé velmi. A mě se spolu jako líb, jakože hoděj se mi k sobě. Ano, mě úplně. Jakože na mě chvilkama působila taková
že až moc mluvila Sarah na tom randíčku a tam mě hrozně dorazilo takový ten Niky komentář, že Sarah pořád mluví sama o sobě. Nebo něco takového. Áno. Ale zrovna Nika, která fakt jako mluví jenom sama o sebe, tak. A zároveň jako co tam, jako Sarah má tam o čem mluvit. Onice, nebo jako, víš, jako, tak to je o tom je pointa celý tý jako reality show, že budeš mluvit sám o sobě. Oni to možná aj mysleli tak, že chceli, aby aj ich zapojila do debaty, no, jako ale... a tady zase jako souhlasím, že možná mohla dát prostor i ostatním holkám. Ale zase mi príde, že možno Sarah, keď je v strese, tak ona je, že takto. Proste, Jo, že ona sa nezastaví jo. a ona ani nevnímala, že sú tam tie 3 baby a ona proste takto si mlela a oni úplne takto pozerali na ňu a ona ich nevnímala. Jo, to možná je pravda přesně, protože potom, když byli spolu na té večeři, tak už byla taková... Ano, tam taká ukludněná, přesně. To já budu mluvit po slovensky. Můžeme porobit díl. Porobiť? Nebo jak se to řekne, můžeme... Pokračuj, ja si rada vypočujem. Můžeme porobit díl po slovensky, Dobre. iba po slovensky. Aspoň, že si povedala niečo iné, lebo porobiť... A jak se řekne, jakože můžeme na to... No, to je jedno, nebudu se do toho tak. zamotávat. Ešte budeme mať nakoniec podcast 18 plus kvôli Sapči a jej znalosti slovenského jazyka. Bože. No nic. Ale áno, súhlasím s tebou, áno. Prostě mi to... Mezi nimi mi to prostě sedí. Jediné, čo mi bolo celkom ľúto, tak, že Nicole, ona je úplne, že slniečko. Jo, a nedostala takový prostor. A ona na to, že tam bola, napríklad ja, keby som Míra, tak určite by som si ju zobrala. Aspoň víš, na taký pokec. Ale je možný, že třeba byli na pokecu, ale třeba to střihli. To se taky někdy jako stává, to sa stalo že mne, s mojím prvým randem, ktoré... No vlastně ty jsi tam přišla až díl, že jo? Jaký bylo tvoje první randíčko? Ty jsi měla to... No ako keby úplne také prvé mini rande som mala hneď, ako som prišla na tú vilu a babi išli na randíčko a vlastne v televízii to vyzeralo, že my sme sa ani nebavili. Že my sme sa len predstavili a ja som postúpila, ale v skutočnosti to bolo tak, že my sme išli na taký pokec, neviem, 15 minút sme tam sedeli, rozprávali sme sa a opäť to bolo také, že akože fakt to bolo krásne, že na to sa tak veľmi príjemne akože spomínam. A potom reálne rande bolo, keď som išla surfovať, čo bolo tiež úplne, že... No tak já jsem myslela právě, že to byl ten surfing jako první rande. No ako rande, ako také veľké rande, to bolo prvé, ale ja som s ním mala keby aspoň také mini randičko, že taký pokec ešte predtým, ale to tam nebolo, takže... Aha, tak to jsem... No, a ty si mala kde prvé rande? V pomerančových sadech. To bylo roztomilý. Mám pro mě právě přijel jako motorkou, takže to bylo úplně jak z nějakého filmu. Ale já jsem byla taková roztěkaná, že... Ja som bola strašne nervózna, ja to pamätám. Ja som úplne kráčala a úplne, jak som ho tam videla, tak jeba, že úplne si ma to nevedela, čo mám robiť. Maria, až jsem se pak koukala na ty díly, říkám, co to miluješ? Jak si dělá radši nemluv. Ja som bola stále pod vodou. Ja neviem, či to bolo dobré alebo zlé, ale... No. Ale pekné. Máme aspoň také dobré flashbacky, že keď to vidíme, tak úplne si spomíname jako, na... Teď ja koukám na toho, přesně, já ti hrozně skáču do řeči, mi přijde. Alebo aj tebe. Mali by sme si na budúci nejaký timer zobrať a budeme dávať, že ty máš slovo. Oheň a led. Áno, oheň a led. Musíme sa nejako vyvážiť. No a... Máme technickú pauzu. No, ja tu mám dvakrát poznačenú tú Nicole. Prosím, mňa to normálne vytočilo. Že jako si jí na stranou. Jako je to škoda, tak třeba dostane jako prostor v dalších dílech, protože si myslím, že dostane. A to je přesně jakoby, ještě jako jí neznáme a vlastně jakože takhle, abych to chtěla i uvést na pravou míru, že my jakoby soudíme to, co vidíme v televizi, ale neznamená, že to tak muselo být. Přesně, jakoby víme, jak to funguje v reality shows. Ale jakoby se udíme prostě to, co jsme viděli. Ale přesně jakoby... Tak ale zase, no. Jako charakter ti to nemění. Ano. To jsme si už říkali několikrát. Z Magora to neurobí inteligenta, a z inteligenta to neurobí Magora. Takže zase... Tak, jakože takhle jsem to nechtěla, aby to vyznělo. Tak to můžeme strihnúť a vypípame. Ne, to tam právě necháme, ať je to hezky vysvětlený. Ano. Aby si ľudia nemysleli, že sú tam scenáre, tak to vôbec. Ne, to samozřejmě ne. To je to na vás. Teď já jsem se v tom trošku ztratila. Ja tu mám veľkým poznačené, že všimla si na konci, jak sa oni lúčili Mira so Sarou,
tak po tej peknej večeri romantické, že dostala tam bolo... rúžičku. Áno, dostala tú rúžičku, úplne to tam tak iskrilo a strašne mi to prišlo, nechcem povedať, že ako už nejaké pokročilé rande, ale ja som mala z nich taký ten vibe, že vôbec to nie je prvé rande. Že oni úplne tak k sebe sa, neviem, hodili, doplňali. Mně to právě jakoby, mně přišlo třeba z Míry, že je trošku nervózní. Víš, že nebyl úplně takovej, jak to říct, prostě jako... Taký ten Míra. Takový ten Míra. Ne, ale jakože podle mě se držela trošičku zpátky a tím, že jako... Jenomže zase je to náročný tím, že tam fakt máte spoustu holek a jako bylo to první rande, tak musí zase, já nevím, no. Ale príde mi, že sa mu ona fakt, že veľmi páči. Jo, to určitě. On úplne sa na ňu tak pozerá, zaľúbene, ale ona na neho. Takže medzi nimi úplne najviac vidím to, že sú tam fakt také, že reálne sympatie, že úplne na seba tak úplne nepozerajú. No a na konci, keď sa rozlúčili, tak ty si všimla, že oni si dali skoro pusu. Jo, bylo to tak jako, tak nějak tady, ne? Nebo to. Že ono tu bolo na lica, ale... kdyby Míra se jakoby nahnul, že jí chtěl dát tu pusu. Hej. Ale ona jako tak trošku... Ale že to bolo na ličko, ale nebolo to úplne, že na ličko. Aha, souhlasím. Tak to mi prišlo také zlaté, že... Ne, fakt jako to raničko bylo hezký. To bolo také, že už také tesné. I v tom vrtulník, jaký objímal. To bylo... Áno, aj ju tak hladkal stále. Že... Bylo roztomé, co jsem více plakat. Jsem přeci nevěla. No zase to tu máme. Ale bolo to fakt pekné, no my sme na to zase vypozerali. Jo. A úplne takéto úsmevy na tvári, že od ucha k uchu. Jako ten Bachelor má něco do sebe, nebo jako ta růže pro nevěst, to je taky romantický, hezký, no. Emotivné, hej. Souhlasím. No a potom vlastně ještě přišel teda, Míra ukončil tohleto randíčko, řekl, vlastně poděkoval holkám a řekl, že si chce vzít jednu holčinu, kterou vezme vrtulníkem. Ano. Takže, a to se vybral právě Sarah a pak pokročili na večeře a bylo to hrozně romantický, takže... A po randičku sa teda Sara vracia naspäť na vilu. Tak z ní šlo vidět úplně, že má radost. Hej. Z ní to úplně šířilo. Ona bola hodená jak do jamy levovej a oni úplne všetky ty baby zostali také, že napravíme ti to, ale vnútri si úplně taká, že nie. Ale jako některý, samozřejmě, jestli máš jako toho člověka pak rád, tak jim to přeješ, i když prostě tam boješ o jednoho chlapa. Ale to ještě nevedia, že príde druhý. No, a jo, vlastně, a to se prostě dozvíme, jak to už jsem pomalu zabudla. Se vyjedává hrozně, jak to tam, jako, jak to vezmou ty holky. Jestli v tom budou brát to, že máme větší šanci jakoby na výhru, nebo větší šanci na lásku, víš, jak to jakoby pojmou. No, uvidíme. No ale potom ještě, jak se vrátili teda z toho randička holky ještě bez Sarah, ještě se vrátím trošku dozadu, tak vlastně oni se všichni těšili, až proberou vlastně s Nikou tu situaci, jak hráli tu hru. Áno. A vlastně to s ní chtěli jako vyřešit, takže oni se tam tak nějak jako hádali, kdo si ji vezme jako první, tak to tam s ní nějak jako vyřešili. No a vlastně vyřešili, nevyřešili. Přesně, protože Sabča diplomatka to ukončila a řekla něco ve stylu, že ať už se to jakoby neřeší, že chtějí mít klid, nebo že nebudou řešit, nebo kazit randičko. To som úplne nepochopila, lebo u nás bola špecialita, že keď niekto prišiel z randička, presne vtedy sa začalo niečo riešiť. Jo, takže my jsme to měli stejně, no. Za mňa to není niečo, čo... Ale jako zase zároveň chápu, jako že taky jsem vždycky se cítila provinila, že ona fakt někdo přišel z randička a máš fakt jako upřímnou radost a tam zase řeší nějaký konflikt, takže ti to vlastně tu radost té holce úplně zkazí. Takže jakoby není to úplně příjemný a taky jsem byla vždycky zastánce toho, že hele, pojďme to vyřešit prostě v klidu, ať to tady neskazíme. No len potom to je to, že na druhý den přijde zase další problém, ono se to nabaluje. Tak. Myslím si, že si je měli prostě jako jít vzít stranou, třeba pořešit ty věci a nenechávat to jako, že neřešte to, protože se to bude přesně, jak to říkáš, prohlubovat a bude to větší a větší. Mně se páči ten komentár, že máme tu zen energiu. A nakoniec si myslím, že v ďalších častiach uvidíme, že ta zen energia dlouho nevydrží. Je to tak. No a to je asi všechno k druhému dílu. My jsme strašně zvědaví, jak to bude pokračovat. A jsem hrozně zvědavá, jak to celý dopadne. To som aj ja zvedavá, takže budeme radi, ak tu budete na budúce s nami. Takisto ako teraz, my sme sa veľmi zabavili, tešíme sa už aj na ďalšiu epizódu a dajte nám teda vedieť v komentároch, čo si myslíte vy. Piu!